Čaute lidi, zdraví vás Gastron, vítám vás u dnešního nového videa a dneska společně se budeme trošku bát, protože si zahráme hru Five Nights at Freddy's. Kdo ji nezná, tak je to taková hororová pizza, kde na vás útočí animatronici a prostě to poznáte ve hře, až se do toho pustíme. Tak a mám na sobě sluchátka, aby to bylo lepší a je tady úplně ticho. Jsem sám doma a já se bojím. Já se bojím aj tak, když někdo se mnou a mám to hrát. Jsem totiž úplně posranej. Takže jako, no, jdem do toho. Hledáme výpomoc, jo? Hej, já se bojím. No, a jsme tady. A teď by nám někdo měl volat. Už volá, je. Ne. No, volej. Tak, už. A je. Už nám zmizela Bonnie s tama. A on vykládal v něco v tom, že nás tady, něco v tom smyslu, že nás tady vítá do toho, že co tady mám dělat a toto a ještě co se říká. A to už mě moc nezajímá, protože už nám tady Bonnie utíká a je tam, jo, ten tam ještě je, medvěd. A jo, ona se ztratila. Tady je. Běž pryč, nemám tě rád. Ne, mám tě rád. Ne, běž pryč. Jsem se trošku lekl. Ty zvuky jsou velice milé, ano. Běž pryč. Kuře tady není, kuře, kde je kuře? Kuře je tady už. Bojím se, on tam pořád je, běž pryč, prosím. Běž pryč. Zavři to. Prosím, běž pryč. Máš tam to kuře. Běž pryč, prosím. Prosím, pryč. Jako nechci vám nic říkat, ale já se fakt bojím. Si bojím, jak to nám nevyskočí. Já hororovky moc rád nehraju. Ještě 2 hodiny. Běž tam a pryč, si zajícu! Kde je kuře? Kuře. Co to je? On tam furt je. Vypadni! Co to je? Je tam kuře? Já moc nevidím. Kuře. Tady? Není dobré. Ne. Ne. Tady nevidím. Ale taky nic není. Běžte pryč, prosím. Prostě tady jsem viděl to kuře někde. Divně se stvářil na kameru. Prosím, pryč. Běžte pryč. Jo, takže teď už by to mělo být v klidu, poslední hodina. A já nevím, kde jsou. No tak, halo. Tady je kulišák. Ale já nevím, kde je ta debilní kačena. Ale teď někdy vyskočí a já budu úplně v ňati. Kačeno, kde jsi? Tady je ten králík. Jo, konec. Jo, super, první noc je za námi. Tada. Je, druhá. No, mě se moc hrát nechce. Když vím, že oni tady ke mně přijdou, co chci za chvilku. No, zvedni to! Králík je pryč. Králík je... Wow. Zdar? Wow, co tam au, dělá? Zrovna jsem si koupil do notebooku, super. Ja? Je tam. Jo, je tam, dobré. Pojď, zkontrolujem kuře, to tam je. O, tady to bylo, tak. Hlavně musím šetřit energii. Jo. A zase tam co si kecaj, nevím komu. Mě vůbec teď nezajímá. Zajímá mě to zase na Bonnie.
Bonnie, jdeš pryč. Bonnie. Tak. To mě vůbec nelíbí. Ti dva tady pořád jsou, co Foxy, ta je tam zalezená. A ten zdrhl někde. Super, už zazumě, to si vždycky... To je vždycky úplně nejlepší, zase přijde na levou stranu, já se tak bojím. Kontrolujem kuře, kuře tam je dobré. Kde jsi? Zajícu? Tady jsi, dobrá. Co tady děláš v té místnosti? Kuře? Dobré, kuře tam pořád je. V klidu, easy, zatím je to pohodička. I když mám trošku strach, ale pohodička, hej. Pořád tam je, kuře tam je, medvě tam je, foxy tam je, dobré, ideálně. Tak, to musím vydržet. Musím vydržet. Ještě bych něco slyšel. Ne, pohoda. Ne. Už je zase tady a kuře je tady. Dobře, ten tam je. Zkontrolujeme radši. Pro případ nouze. Ne, kde zase zdrhl jsi? Jo, tady ideálně. Tak tam si klidně zostaň, to mi vůbec nevadí. Už tam budeš, ale jako, Ne. To si jenom myslíš, že mě dostaneš, jo, ty mě dostaneš, králíku, jeden modrý. Čau. Ne, prosím. Ne. To je tady. Jsem se lekl. Rychle projdem kamery. Kde byla ta kačina? No. What the fuck, to je kačina? No, ona zdrhla. Jej. A co je v tom případě? Tady už není. Dobře, tady už není nic, tady tak nic. Tak kačina je tady, to se mě nelíbí. Ojej. Nic. Neklep na mě. Ne. Běžte. Oba dva pryč. Králík je hned... Zavři se! To se nechtěl zavřít. Králíku, běž pryč. Ty tam zostaň. Králíku, pryč, prosím tě. Běž pryč, já už mám 30% baterky. Králíku. Čeka tam je. Běž Bonnie pryč, prosím. Prosím. Běž pryč. Ne, králíku. Běž pryč. Králíku, ne, fakt běž pryč. Běž pryč, já už mám strach teď. Ona nám nevyskočí. Já mám poslední chvilku. Králíku. Králíku. Běž prosím. Běž pryč. Mi dojde baterka hrozně rychlo. Běžte pryč. Ne, nebuďte tam, já se bojím. Ne. Ne, běžte pryč. Králíku, běž do prdele. Králíku, říkám ti, běž pryč. Ne. Málo baterky. A, pryč, ideálně. A, 3%. Rychle, naskoč tam, skoč tam. Ne, prosím. Víš? Ne. Jo, super. Jo. Oh. Tak to bylo teda hodně těsné. Jo. Oh. Ty kráso. Wow. Já si myslím, že pro tohle video už by to bylo vše. Třetí noc si dáme zase někdy jindy. Pokud se vám to bude líbit, tak můžeme dát dál. Tak pokud se vám to bude líbit, dejte like, ať vím, jestli mám natáčet dál. Kdo mě nezná, odběr a sdílejte video. A já do pryč, vypni to. Čau.